Na tartanovém hřišti Hlinecké základní školy Smetanova probíhaly v sobotu soutěžní boje mistrovství republiky mládeže českých a moravských hasičských jednot. Úderem 10. hodiny totiž v Hlinsku začalo celostátní setkání hasičské mládeže, jehož součástí bylo i mistrovství. V neděli se pak soutěže přesunuly na travnaté hřiště v Hlineckých Olšinkách. Do Hlinska přijelo přibližně 500 dětí z 60 hasičských sborů z celé České republiky. Nesoutěžili tu však jen členové českých a moravských hasičských jednot, ale i jejich mladí kolegové z konkurenčních sborů dobrovolných hasičů. O štěpení, konkurenci a někdejší vzájemné řevnivosti, jež vznikla kdesi v 90. letech, se ale vlastně už vůbec nedá mluvit. Důkazem je nejen víkendové setkání, ale především fakt, že se hasiči z odlišně řízených organizací často setkávají u požárů a jiných živelných katastrof. Víkendové setkání bylo zahájeno v 10 hodin slavnostním nástupem. Přítomné přivítal starosta Hlineckého hasičského sboru Milan Jindřichovský, který postupně představil vzácné hosty. Zhruba o půl hodiny později již začalo zápolení v hasičském sportu. Hlinecká akce neměla jen umožnit hasičské mládeži změřit síly mezi kolektivy různých organizací. Chtěla se též pokusit přitáhnout ostatní děti ke sportu a ukázat jim jednu z možností trávení volného času, při němž se mládež učí i praktickým dovednostem. Sobota nabídla běh jednotlivců na 60 metrů s překážkami a poté štafety. V 18 hodin byl první soutěžní den ukončen a následoval kulturní program v multifunkčním centru. Neděle pak poměřila síly v požárních útocích. Před 17. hodinou proběhlo vyhlášení výsledků a slavnostní zakončení celého setkání.